Pokud ti Open Studio a Energy Plus funguje bez problémů, můžeš si vytvořit vlastní simulační model budovy. Na tomhletom tutoriálu ti ukážu, jak si vytvořit plnohodnotný simulační model tak, aby si na něm mohl spouštět potřebné simulace. Možností, jakým způsobem sestavit vlastní simulační model v prostředí Open Studio, je několik. V podstatě se liší v posloupnosti kroků, které vedou k naplnění všech potřebných atributů. A já budu postupovat tak, že v prvním případě vytvoříme základní strukturální model budovy. Model budovy jako takový si můžeš naimportovat v nějakém formátu, který je poplatný většině komerčních nástrojů, například IDF, IFC a podobně. Nicméně v tomto tutoriálu půjdeme cestou, která ti ukáže základní programové vybavení v oblasti Energy Plus. Klikni si na záložku Geometry a tady se ti ukáže jednoduchý editor, který je integrován do Energy Plus. A v tomto editoru si nakreslíme naši budovu, kterou budeme simulovat. Pro začátek modelování klikni na záložku Editor, ukáže se ti základní okénko editoru FloorSpace GS, který je plně integrován do OpenStudia. Klikni na tlačítko Nový a to tě převede do prostředí, ve kterém můžeš danou budovu modelovat. Máš tady několik možností, které ti umožní buď to založit nový model bez podkladové mapy, využít podkladové mapy v prostředí OpenStreetMap, anebo otevřít již existující plán budovy, který máš z dřívějších projektů. Klikni na nový plán budovy bez podkladových materiálů. Otevřelo se ti základní editační prostředí nástroje FloorSpace.js. Jako první, co uděláme, tak si nahrajeme podkladovou mapu. V rámci cvičení jsem ti poskytl půdorys obdélníkového domu, který budeme kreslit. Je tam několik místností a prostý obdélníkový tvar. Jako první si klikni na ikonku obrázku v tom editoru a otevři si půdorys. Jde vidět, že daný půdorys se nám načetl a nyní je potřeba celý podkladový materiál převést do správných rozměrů. V editoru vidíme mřížku a ta mřížka má rozměry, které jsou daný parametrem spacing a v našem případě je to 5x5 metrů. Pokud si přiblížíme podkladový materiál, když zmáčkneme Ctrl a kolečko na myši dopředu, tak vidíme, že rozměry šířka toho domu je přibližně nějakých 13 metrů. Podkladová mřížka má rozteč 5 metrů, takže ty rozměry jsou o hodně menší než dané koty. Proto si v tomto editoru klikneme nejdřív na Image, tím pádem si označíme daný obrázek a příslušně jej zmenšíme. Přibližně do tvaru, o kterém si myslíme, že by mohl odpovídat. V momentě, kdy tady vidím 11 metrů a vidím, že jsem přes 4 mřížky, to znamená, že pořád jsem zhruba ještě větší, než bych potřeboval. V případě, kdy už jsem v kótách podobně, jako jsou dané mřížky, tak mám na hrubo podkladový materiál osazený. Teď si potřebuju zmenšit daný raster a chytnout se nějaké reálné kóty. Proto kliknu na spacing a napíšu 1 a Enter. Jak vidíte, tak raster se výrazně zmenšil. Takže v této době si najdu nějakou kótu, která mi dává, která je rozměrově celý 1 metr. A vidím, že takovou kótu mám v levém spodním rohu. Zarovnám si danou kótu na jednu část rastru,
A druhý konec je od té mřížky trošku vzdálen. To znamená, že metr na mém podkladovém materiálu neodpovídá metru mřížky. Proto si daný podklad, daný půdorys malinko zvětším a vidím, že už se přibližuju spodní velikosti. Takže v tomto případě mi chybí ještě kousek, chytnu, malinko natáhnu a pokračuju, dokud nejsem spokojen. V tuto chvíli vidíme, že kóty plus minus sedí, mám na kótách metr a velikost mřížky je také metr, tak bych daný model prohlásil, nebo daný podkladový materiál prohlásil za dostatečně přesný. Zarovnám si ještě ten daný podklad do souřadnic 0 a 0, tak, aby se nám vlastně pak ten 3D model vykresloval co nejvěrohodněji. Důležitá část práce s open softwarem je vždycky průběžně ukládat. Takže nyní si udělám to, že si zmerguju modely, daný model v prostředí Floor.js s Open Studiem, kliknu na Merge with Current Model a modely jsou zmerčovány. Daný projekt si uložím. V mém případě jej pojmenuju například za prvé geometrie. A nyní mám model uložen. Poté, co se uložil projekt, tak ti nic nebrání k tomu, aby si mohl začít modelovat daný dům. Takže jako první, protože určitě modelování bude jemnější než je 1 metr a všechny body v tomto editoru se chytají v mřížce, tak jako první se ta daná mřížka zjemní. Místo 1 metru budu požadovat třeba přesnost na 10 cm. Nastavím tady 0,1 a jde vidět, že mřížka v tomto případě v uvozovkách zmizela, nicméně po přiblížení vidím, že tam pořád ještě je. A nyní nastává modelování jednotlivých strukturálních součástí daného domu. V daném editoru můžeme vidět několik záložek. První záložka Floorplan slouží k tomu, aby se nad daným podkladovým materiálem vytvářely jednotlivé bloky místností a celý prostor domu. V části Assignments se pak vlastně přiřazují jednotlivé tepelné zóny jednotlivým součástem domu a v části Components se pak dům osazuje okny, dveřmi a ostatním příslušenstvím. Takže jako první klikni na záložku Floorplan, pokud tam nejsi, a můžeme začít modelovat jednotlivé prostory. Při modelování jednotlivých prostorů využíváme jednak jejich seznam a využíváme modelovací nástroj, který nám Floor.js nabízí. Pokud si přiblížíme podkladový materiál, tak vidíme, že ta mřížka je plus minus dobře alignovaná s tím podkladovým materiálem, nicméně tady v této části vidíme ještě malinkatou nepřesnost. Zkusím, jestli jde udělat ještě jemnější raster. Ano, jde. Takže v tuhletu chvíli už můžu modelovat jednotlivé prostory. Ty se modelují tak, že klikneš myší na roh, který je pro tebe hraniční a přetahuješ prostor dle plánu tam, kde skutečně je. Takže v mém případě si nyní modeluju prostor 113 a ten mi končí na zhruba někde v polovině první zdi a má přesah a má takový jakoby nepravidelný tvar, takže
jsem si vytvořil jeden obdélník tady a pokud kliknu na hranu toho obdélníku, tak můžu pokračovat v dalším modelování toho prostoru a můžu přetahovat další části. Je na tobě, jakou část té zdi si vybereš, jestli budeš modelovat na prostředek nebo na vnější okraj. S ohledem na dodržení rozměrů modeluju na vnější okraj a vnitřní příčky dělám zhruba někam doprostřed, ale záleží na tvém přístupu. Z hlediska simulace a z hlediska pak konečných výsledků to nemá tak výrazný dopad na přesnost. V tuto chvíli jsem si zadefinoval prostor Space 1,1. Nicméně bych chtěl, aby se mi ty prostory jmenovaly tak, jak jsou na plánku, tudíž si kliknu na tyto dvě šipky. Pokud se mi rozkliknou, tak vidím vlastně vlastnosti toho daného prostoru, včetně jména a ostatních přidružených atributů. Takže já si tento prostor, který jsem vytvořil, nazvu 113, protože v plánku je označen obdobně 113. Nyní budu pokračovat v modelování dalších prostorů. Takže budu pokračovat tak, že si přidám prostor tady tím plusem do seznamu prostorů, kliknu, vytvoří se mi nový space a ten nový space zase přidružuju k tomu, co už jsem nakreslil. Při modelování je důležité, aby nám v těch vnitřních prostorech vznikla tady ta čerchovaná čárka, tady ta čerchovaná linie, a to nám značí, že ty jednotlivé prostory jsou na sebe napojeny. Tady to je prostor 112, označím si jej 112 a pokračuju dále. Tady mám prostor 108, zase se klikne na vytvoření nového prostoru, jdu kurzorem na kraj předchozího a ukáže se mi červená tečka, to znamená, že ty dané prostory jsou na sebe napojeny. Vytvořím jednu část, a protože ten prostor má zase takový jiný než obdélníkový tvar, tak napojím část druhou. Tento prostor si nazvu 108 v souladu s plánkem a pokračuju dále. Poté, co jsme naklikali všechny spacey daného modelu, tak nezapomeň model zmeržovat a celý projekt uložit. Už se můžeš kouknout na 3D pohled a v 3D pohledu lze vidět, že už máme zhruba daný dům nakreslený. Co nám tam chybí? Chybí nám tam okna, chybí nám tam dveře a ty si teď doděláme. Tak teď můžeme daný model osadit okny, dveřmi a ostatním příslušenstvím. Klikni zpátky na editor, na položku Components a v této položce můžeš přidávat 3 druhy equipmentu. Jednak okna, jednak dveře a jednak prostředky pro zastínění. My začneme okny. Pokud klikneš na nové okno, ukáže se ti tady nová skupina oken, protože v Energy Plus mají okna nějaký svůj standardní rozměr, musíme je upravit na náš rozměr. V našem projektu máme okna, která jsou jednak 1,2 metru vysoká a 1,25 metrů široká.
Dali jsme si semka rozměry a pokračujeme v usazování oken dle návrhu. Našel jsem pozici okna, kliknul jsem, okno se mi usadilo. Protože tento rozměr se v daném návrhu opakuje několikrát, nemusím dávat novou skupinu oken, ale jenom přidávám klikáním vzor, který jsem již měl na příslušné pozice. Tak tímto způsobem jsem osadil 3 okna. Další skupina oken je vysoká 70 cm a široká stejně tak. Jedná se o okna v technické místnosti. Opět osadím stejným způsobem. Tak, nakonec tam bylo pouze jedno. Další okna jsou ta vstupní. Ty jsou v našem případě široká 1,80 m a vysoká 2 metry. Osadí se nová skupina oken. Další okna jsou pouze 90 cm, ale výška je opět 2metrová. Ta se usadí v této části. Tady opět jsem zapomněl na jedno technické okno, překliknu si na již standardizované a doplním jej. U vstupního vchodu je menší technické okno, které má rozměr 50 cm. Tak, tímto způsobem jsem osadil všechna okna, zmerčuju model a můžu se prohlédnout, zda mi daný rozměr sedí. A tady jde vidět, že v tomto případě nesedí, protože okna jsou vysoko. Tyto vstupní okna mají být posazená níže, tudíž je to pro mě indikace, že jsem udělal něco špatně. Pokud přijdeme na daný typ oken, tak vidíme, že jsou usazené 90 cm nad zemí, což ve skutečnosti není pravda, jsou usazené výrazně níže. Posadíme je níže, zmeržujeme model a vidíme, že už jsou na odpovídající pozici. Nicméně na toto jsem zapomněl okno, zase se zpátky můžu vrátit do editoru a v příslušné položce můžu změnit usazení oken 10 cm nad povrchem. Tak, nyní vidíme, že už dané rozměry odpovídají a můžeme přejít k osazování dalších prvků, jako jsou dveře. Dveře se osazují obdobně jako okna. Najdeme si na záložku komponenty do položky dveřní, přidáme novou skupinu dveřní. Vnitřní dveře mají rozměr 70 cm, takže nastavíme příslušnou šířku a můžeme začít osazovat. Najdu si na dveře, kliknu,
osadím příslušné dveřní pozice. A máme osazeny vnitřní dveře. Vnější dveře jsou 90kové, tak si založím novou skupinu dveří s rozměrem 0,9 a mohu osadit vnější dveře. Tak tímto způsobem jsem pro jednotlivé místnosti osadil dveře jak vnitřní, tak vnější, zmeržuji model a opět pro jistotu uložím celý projekt. Poslední, co zbývá v tomto editoru, je přiřadit tepelné zóny jednotlivým místnostem. Přiřazují se velice jednoduše, klikneme si na záložku tepelné zóny, přidáme tepelnou zónu a klikneme na příslušný prostor, který pokrývá v tomto případě TZ113. Přidáme další zónu, ta pokrývá prostor 112, tak ji označíme TZ112 a tak dále. Tak, tímto způsobem jsem přiřadil tepelné zóny jednotlivým prostorům a můžeme pokračovat v dalších částech modelování, protože model a vlastně ten základní skelet toho modelu je již hotov, obsahuje dveře, okna, tepelné zóny a příslušné místnosti. Děkuji za pozornost.